může rozvlnit síť za zády švýcarského golmana. A to se právě teď stalo a je z toho gól na 1-1. Jan Jeník podle mého ještě tečoval na poslední chvíli ten puk. A už je to taková strkanice. Lárnošt vybojoval kotouč a ještě dorážka. A je tu pátý gól tohoto utkání. No a myslím si, že to byl Karel další nájezd, po kterém se někteří fandové dožadovali dalšího vyloučení, ale to nepřichází. Ještě česká šance, je tu gól na 2-2. Tak potom, co se Jeník sbíral první třetině z ledu, tak teď dává důležitý gól na... ruského týmu. Znovu se tam dostávají naši do šance, tu gól, který dává skóre 1-1. Tak situace, která se nám líbí, je na světě a Jan Jeník. Dneska teď vůbec nevěděl, kde je kotouč. Matula. Jenže teď Matulovi podklouzli brusle, no a je znovu gól v kladenské síti. Benátky vedou 2-1.
Big cross check courtesy Wojtek Doktor. And that pass in front is picked off. Here comes the checks. Jedic. That's dropped off. That shot scores! All the momentum. Maybe turning. Leaps into the attack. Here's Jedic after the interception. Gains the zone. Kicks back. And Zabrowski gets it inside the...